Čau, já vás vítám u své cesty na Defender Trophy. Tak čau, já vás vítám po strastíplné cestě tady v Les Comes ve Španělsku, je to asi hodinka cesty od Barcelony a jsou tady na Defender Trophy, jak můžete vidět za mnou, tady jsou všechny Defendery, s kterými budeme jezdit. Je to taková adventure soutěž, kdy hlavní výhra je to, že se dostanete do Afriky vlastně s organizací na pomáhání a ochranu zvířat, což je za mě úplně super. A je to, jak jsem říkal, no, je to takový adventure, je to taková soutěž, budete tady líst po skalách nebo po nějakých překážkách, jezdit autem v terénu, orientace v terénu, nějaká vytrvalost a takový, takže uvidíme, co nás čeká, zatím je víc otázek než odpovědí, takže uvidíme a za chvilku je zahájení, zítra to všechno vypukne pořádně, ale všichni jsme plní napětí, dojmů, zážitků už teď, tak uvidíme, co nás čeká. Já nevím, jestli to jde vidět, tak tady za mnou jsou stany, což prostě k offroadu a tady k takovémuhle dobrodružství patří, takže spíme ve stanech 2 noci, ale ono to nevadí, je nás tady dokonce 12 Čechů, což je hustý, je nás tady celkem 50, jsou tady pak nějací Turci, Belgičani a ještě nějaký média, takže uvidíme, jaký to bude, uvidíme, kolik nás postoupí dál, jsem sám zvědavý, jak jsem říkal, je tady prostě plno otázek, málo odpovědí a různé otázky a odpovědi se mýlijou, tak jak to každý podává po svým. Takže uvidíme, jaký to bude, už teď jsem natěšený, už je to prostě zábava a zážitek, takže my si to jdeme užít. Tak my máme po večeři, za chvilku tady na pódiu začíná nějaký briefing, zahájení celé tady té akce, tak uvidíme. Na večeru jsme toho neměli moc, takže zatím to vypadá, že nás chcou šetřit, aby jsme neměli moc síly, ale uvidíme, no. Tady to chvíličku začíná, tak se jdem podívat. This is a nice place. It's an estate of 700 hectares, 60 kilometers of off-road. And it's a place with heritage because, just to give an idea, we had a selection here of Camel Trophy 30 years ago in 1997. Wow. Turkey? Yes? One is from Czech Republic. 26 years for this moment to be here. We've been waiting 26 years for Defender to do this again and bring back the most amazing experiences. First thing I want to say is, let's try. I didn't get as far as you got. Back then, in those days, it wasn't an electronic application. It was a form that we filled in. Vultures on the same front, you'll hear more about that. Same front with lions, wild dogs, everything. And these projects are fantastic. You should have an adventurous mindset. I think you guys all have that. You've seen the map there. This is just a map. You can have a look at it. Just an activity for you lined up. You're going to have Hlavně neblázni. Oh. Ty kra. Ty vole. To je peklo. A jsem úplně mokrý, špinavý všechno. Ty krásy, mám za sebou 4 kilometry, tady v tom pekle už nemůžu. Ale krásy tady voní rozmarí. Tak je to za náma, 4,5 kilometru, měl jsem za nějakých 30 minut, 30,5 minuty. Masakr bahnem, špinavý jsem, bahnem, rourou, vším možným. Masakr. Já se jdu opláchnout a odpočívat. Co, jaký to bylo? Já jsem to teda nechtěl přehnat, tak jsem to radši nepřepálil hnedka na začátku, protože nevím, co mě čeká, ale když jsem viděl tu vodu s tím blátem, říkám, oni to mysleli jako vážně. To bylo. Já jsem se pak zašprajcnul, přede mnou se zaseknul týpek v tom tunelu. Já jsem se tam zasekal, nemohl jsem se dostat. Já jsem se tam zasek a říkám, ty vole, co teď mám dělat, do druhého tunelu se nedostanu, tam jsou taky vlaky. Jo. A čekal jsem, až se dostaneme. Já jsem taky čekal, pak jsem tam byl, už jsem se dostal. Prach, takže jsem nic neviděl. Půjdeme vnitř.
Říkám, sakra, tak co teď? Patky už nemůžu, to nejde. On byl docela úzký, co? Jo, byl to masakr. Jako, šílený. 4,5 kilometru, to nějakých 30,5 minuty, masakr. Máme po sprše, ale jakože v tom bahně a v tom, co jsme běželi, šílený. Ty tohle je na začátek a budeš se jenom stupňovat, tak nevím, co budu dělat, protože tohle je fakt šílený tempo. Mazec. Ale je to zábava. Tak, my máme už začátek soutěže, už to nejsou jenom tréninky, co byly dopoledne. Opens, you can hear the click, and Obviously it's not really one thing to bear in mind is the world that's on the See that our circuit, we have a depends on how Máš to dobrý. Jsi to posral. Ale už je to tvrdý start. Já jsem byl teďka na běhání, což je, nebo na orientačním běhu s fotkama, to byl masakr. Měli jsme na to 50 minut, máme to za nějakých 46, ale masakr. Je to tady po celém tom areálu rozlehlým, prostě rozházený na všechny světové strany, brutální tempo, brutální kopce. Masakr. Jeden to tady odnesl se zlomenou nohou, já jsem dořezaný od křu. Další lidi jsou úplně mrtví, tam leží na trávě a jsou rádi, že jsou rádi. To fakt peklo to bylo. Takže uvidíme, jak budeme pokračovat a co nás čeká dál. No. Doufám, že jestli tohle bylo to nejtěžší, tak by to bylo super. There's going to be one person guiding and there's going to be an assistant guiding. So there's 3 in each car. So don't stop the car. If you stop the car, it'll go back to auto. Yeah? What? Wow, tohle je masakr s tím autem. Byli jsme nakloněni na 35 stupňů. Jsem úplně cítil snad, že se to převrátí. To je fakt šílený tady ten extreme offroad, to je masakr. Já hnedka pak hodím nějaký záběry, co někdo natáčel zvenku, pokud nějaký budu mít a to je masakr. Prostě po tomhle člověk jede. Auto se tam vlezlo na 2 cm. used to famous. Tak, mám za sebou tady lezení a test síly na pneumatikách, které jsou těžká kráva. A musíte zvednout asi do nějakých 6 metrů lanem, což je jako brutální. A tohle na čas je taky jako docela honička. Takže když chcete být Defender Trophy, tak ho musíte makat, no, a mít nějakou sílu, což je jakože fakt masakr dneska. Takový něco nás ještě čeká, protože zatím to je snad těžší a těžší. Tak my pokračujeme. I had the amazing idea to bear my knee. I don't think that's the road, or is it? Is it the road? This is the road. Okay, that's the road. Yeah. Good job. So I hope it will be a bit better. Let's see. And watch out for the stone tower on your right. Yeah.
To left. Left. Yeah. Okay. Perfect. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. You can go left. Left. All the way left. Yes. Perfect. Perfect. 3 points. Okay. Perfect. Section. It's nice place. Yeah. No, tak my máme po odpoledních aktivitách. Nechápu, co jsme všechno zvládli, co to auto vydrží, zvládne a prostě vyjede. To je fakt pecka. Já jsem kawal nějaký záběr, jak to vypadalo, protože je to fakt brutální. Po kamenech, co jsme tady dělali, běhali tady po terénu, vylezli všechno, to je fakt pecka. A neřekl bych, že toho člověk stihne za jedno odpoledne prostě tolik, ale stihne. No, my máme po aktivitách, za chvilku nám máme večeřu, pak si dáme sprchu a podle toho, co jsme se ptali na určitý typy otázek, tak by mělo přijít takový večerní nebo noční překvapení. V Americe to bylo v noci, v Asii to bylo večer a podle různých tady jakože domněnek by to mělo být večer, až se setmí samozřejmě. Nějaký výlet tady do hor nebo nevím, co to přesně bude. Tak uvidíme, jaký to bude. Jdeme na večeřu, jdeme do sprchy a budeme čekat. The use of the harnesses and the bungee cord is optional. It's compulsory to take it. Yeah, nice, nice. Hey. This, I don't know what they're doing because it's easy. Yeah, yeah, yeah. Everything is easy. On the left side. Try it. Back a bit. Keep going, keep going. Sorry, stop. Just try with lots of gas. Lots of gas? Lots of gas. Like active. That's okay. Just reverse. Okay. Faster, go. Yes, good, good, good. Oh, yeah. Je dobře zajebaný, že? No, my máme po posledním tasku, po final task, který byl mimo seznam, co tam bylo všechno napsané, kde nám zbývaly jenom 2 akce dneska. Já jsem pak nějaký záběry, kde jsme tahali barely přes kládu a různý týmové akce. To bylo super. Projížďka tady po celém toho offroad parku, kde si člověk vyzkoušel terén tady s tím autem a je to fakt pecka, to auto zvládne nesmysl. Jsem nějaký
výstřižky, co se mám asi na Instagram, ale bylo to fakt pecka. Když můžete jet plný plyn do kopca a tomu autu to prostě nic neudělá. Je to fakt masakr. Ale potom následoval tady final task, kde jsme vyprošťovali tady ty bobry z bahna, skrz bahno, stavěli mu mosty, nazovali pneumatiku, kterou jsme museli najít v přírodě. Takže jsme vlastně využili všechno, co jsme se za celou dobu naučili. Takže fakt pecka. A nás už čeká oběd, vyhlášení, no a cesta na letiště. Tak jestli tady ještě něco bude, tak se ozvu, kdyby ne, tak to je konec videa a uvidíme se příště. Čau. Jo, a abych nezapomněl. Komentuj, sdílej, odebírej, budu za všechno rád. Tak čau. So, Belgium and Luxembourg. And Turkey, right? Your countries, and we hope and look forward to seeing you in the very near future at our selections again. Thank you very much.